Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Ani jsem nechtěl jakoby natáčet, protože jsem říkal, sundám jenom vanu na tom motoru, ale ukážu vám, co jsem objevil ve vaně. Nakonec to dopadlo tak, jak uvidíte teďka na videu. No, tak takhle máme tu vanu olejovou sundanou a něco jsem tam zahlíd a nemám z toho vůbec radost. No, jdem se podívat, co to tady je teda, jo. Tadyhle je jedna nějaká věc divná a druhá je tady. No. Nechci být zlým prorokem, ale myslím si, že asi vím, co to bude. Jo. Vypadá to na píst. To je ta druhá věc. Tak jo. Tak je to píst. O, to je ta druhá, co jsme tam našli. Jo. No, tady je ta rovná část, takhle je vlastně vršek, jak jsou ty písní kroužky a tohle to bude spodek. No, prasklej. No, nic víc tady není, jenom tyhle ty dvě věci. No, tak to nevypadá moc dobře. Tak, takže jsem říkal, sundám si vanu, dobrý, aby se podíval, jak to tam vypadá, no. Takovýhle bordel tam byl. No, a co jsem našel v tom bordelu? Tak, jak vidíte, tak tady už vidíte ovládání ventilovačky. Tady je hlava sundaná a tohle to jsem tam našel. Je to kus pístu. Takže máme prasklý jeden píst. Takže proto musela hlava dolů. No, ta vypadá takhle ze spoda. No a ta je zbytek toho motoru. Takže tenhle ten píst je prasklej, takže musí ven. Takže se ho budeme snažit teďka vydobít a podíváme se pak, jestli vůbec oseženem. Tadyhle těsnění to vypadalo docela dobře. Tadyhle sice na jedné straně vypadalo jako, že je vyběhnutý, ale nikde nic neteklo, nikde nic nesáklo, nikde nebylo propálený. Takže to vypadalo dobře, no. Akorát ten píst, no. Tak nic, lehneme pod motor a zkusíme ho vyndat. Tady jsem si vlastně takhle zaretoval ty vložky, aby mě nevyběhly, protože ty tam jsou vlastně jenom vsazený. Většinou se to dávalo dřív na barvu. A tak jsem si je zaretoval, když s tím budeme hejbat, aby nám nevyběhly ven, aby jsme ještě si nepřidělali víc práce. Tak, ležím pod motorem, tady vidíte koš sací, já ho trošku nasvítím, nějaký rovka, a tenhle ten píst, já nevím, jestli to tam bude vidět na té kameře,
Jo, tenhle ten píst je prasklej. Je to zrovna tady na té stěně, tady takhle. No, když vám tam neposvítím, tak to asi já jsem vám chtěl takhle ukazovat, kým ukázat. Je to v těchto těch místech, to je takhle prasklý. Jo, tady je prasklej ten píst. Jo. Takže tady zkusíme polit šrouby na klice a zkusíme ten píst vytáhnout vrchem. No, tak jsme museli nakonec vyndat písty s vložkou, protože to nešlo. Tady posvítím, tady nějaká potom je díra. My jsme museli sundávat kliku, takže si vyndáme píst a podíváme se, jak je prasklej. No, takže jsme to vymontovali, tak tadyhle vidíte, jak je prdlej píst. Je zbytek. Takhle, že ho tam naskládám. Takhle se stavím celý. No. No, ale museli jsme vyndat i vložku, protože jinak to vyndat nešlo. No. Vložka vypadá jakž takž. No, uvidíme, jestli se ji podaří zachránit. Ale každopádně budeme muset sehnat píst. No, takže jste viděli, jak jsme vyndali prasklej píst. No a budeme schánět nové. Jestli to neseženem píst, tak zkusíme sehnat, jestli s vložkou nějaký komplet, nebo jestli nám to ještě někdo vyrobí, uvidíme. Tak jo, jestli se vám to líbilo, dejte palec nahoru, dejte odebírat to dalšího videa. Ahoj.